Vítám vás u finálního dílu první sezony rubriky Top Bezruč. Je zaměřena letně na cestování, zahraniční výjezdy Erasmus. Nejprve si dovolím návod pro zbloudilé ovce fakultním webem. V panelu Věda a výzkum rozklikněte nabídku Zahraniční styky. A zde Erasmus. Pokud ani tento návod nezabral, Google vás v tom nenechá. Pokud ale ani Google nepomohl, zvažte svoji budoucnost jako informačního pracovníka. Také se ztrácíte ve změti všech informací? Přichází tedy malé osvícení. Na webu se dozvíte všechny potřebné informace od A do Z. Jsou zde uvedeny informace pro studenty, včetně vzorů dokumentů. Odkaz na Národní agenturu České republiky, informace pro nominované studenty. Za inspiraci a navnazení stojí informace z pobytů, databáze závěrečných zpráv. Kvalifikační podmínky pro studenty, tabulka přidělovaných stipendií, informace o EILC kurzech, údaje do finanční dohody a kontakty. Pokud jste vážným zájemcem o zahraniční pobyt na partnerské univerzitě, měli byste vědět, jaké podmínky jako student musíte splňovat. Musíte být zapsáni do akreditovaného bakalářského, magisterského nebo doktorského studijního programu na Slezské univerzitě v Opavě. Můžete studovat prezenční, distanční i kombinovanou formu studia. Musíte být občanem státu zapojeného do programu LLP. Jste-li občanem jiného státu, musíte mít ve státě zapojeném do programu LLP povolení k trvalému pobytu či status uprchlíka. Musíte být v době výjezdu zapsáni do druhého ročníku studia a během výjezdu nesmíte studium přerušit ani ukončit. Na webu také naleznete, jak se přihlásit do programu Erasmus, jaké kroky vykonat po vybrání do programu, na co myslet před odjezdem a po příjezdu do zahraničí a nakonec postup po příjezdu ze zahraničí. Na webu také naleznete seznam partnerských univerzit. A já se ptám, kam byste nejraději zavítali při svém výjezdu s Erasmem? Kdybych měla tu možnost, tak já bych se určitě na Erasmus chtěla podívat na Nový Zéland, kde se točil pár prstenů a spousta takových filmů. Takže já bych ráda jela na Erasmus do Španělska, konkrétně do Barcelony, protože se mi zdá, že to je velmi hezké město a ráda bych se tam někdy podívala. Tak na Erasmus bych nejraději chtěla jít do Švýcarska, protože mě to tam vždycky lákalo a ráda bych tam minimálně půl roku pobývala a prozkoumala to tam. Tak já bych jela ráda na Erasmus do nějakých severských zemí. Takže kdyby se týkalo Erasmu, tak bych chtěla určitě někde, kde je zima, takže severské země, protože nesnáším léto. Takže asi Norsko, nebo Dánsko, nebo Finsko. Tak já bych chtěla na Erasmus do Paříže. Na závěr si zkuste položit stejnou otázku. Myslím, že zážitky a zkušenosti budou stát za to, i když nebudou zcela zadarmo a sami vám do náručí nepřiletí. Fajn léto!